Vánoční strom není jen v jednotlivých obcích krásnou vánoční dekorací, ale pravidelně se pod ním scházejí místní při společném zpívání. Výjimkou v tomto případě není ani Břesina, kde se také letos sešli místní v hojném počtu, aby si společně zaspívali a užili si vánoční atmosféry se svými spoluobčany. Máme svatoštěpánské koledování. Jsem rád, že počasí dovolilo takové předjarní, mohli jsme se sejít, setkat se zase rodiny, s rodinama jsme se setkali doma, ale i s tou širší rodinou obecní, se známými, i s méně známými a zase po roce zaspívat si koledy, tradiční české koledy. Letošní ročník nepotrápilo až tak typické mrazivé počasí a tak místní nemělo opravdu co odradit. Těší mě účast, že se lidi chtějí pobavit a sdílet svoje štěstí na ty svátky. A jsem rád, že jich je tolik a zaplnili skoro celý kampl. Ono, když je sníh, tak je to sice veselější, ale to vůbec nevadí. Jak říkám, počasí není to důležité. Podstatné je, že se chceme setkat, že se chceme pobavit. Nechyběl také doprovod kapely, která jen potrhla kouzlo vánočních koled. Moc děkuji kulturní komisi, je to poslední letošní akce kulturní komise a samozřejmě děkuji i části scholy, kde dělají hudební doprovod. Takže moc díky za tento nový vzniklý ansámbl. Při té příležitosti bych velmi rád popřál všem našim lidem, našim občanům, spoluobčanům i návštěvníkům do nového roku štěstí, zdraví, božího požehnání. Znovu připomínám to zdraví, protože to je důležité a ať se každému splní to jeho tajné přání, případně to, co nedostal od Ježíška, tak může být klidně po novém roce, protože když jsou lidi fajn, tak můžou být Vánoce kdykoliv. Ze Břesiny Markéta Plačková.